Já jsem pokud nebyl by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, zda bychom měli splnit svoje spojenecké závazky nebyl, a poslat tam vojáky například. Já jsem nebyl vrchním velitelem. Pokud byl. Pokud byste byl, ano, ne, že jste byl. Určitě ne. A teď si představte, že ho ty jeho voliči zvolej. A tohle se bude následujících 5 let dít třeba každý týden. To bude co? Boom.